Tak byl to náročný zápas, hodně běhavý a po tom týdnu, co jsme měli náročný, tak to celkem bolelo. Tak jsem rád, že jsem to konečně střelil a prolomil tady ten půl zváčku, ale těch gólů mělo být aspoň o dva víc. No. V kádru? Tak určitě bych se chtěl tady udržet a připsat si konečně na podzim ligový start a třeba přidat nějaký gól. Tak je to úžasný pocit pod ním trénovat, protože jako malý jsem ho sledoval v televizi, když trénoval Ligu mistrů a teď stojím v kabině a trénuje mě, takže jsem za to neskutečně rád a snažím se od něho pochytit co nejvíc, ať se zlepšuju taky. Tak samozřejmě od těch starších, že co už mají něco v lize odehráno a snažím se toho pochytit co nejvíc, ať jsem tak dobrý, jak třeba oni. Tak on nám to ukázal, že to jde, tak budeme doufat my mladí, že nám to půjde taky a pak budeme hrát spolu v jednom týmu v základu.